jak posílit šišinku mozkovou, jak zvýšit intuici, jak se dá otevřít třetí oko, úplně praktické rady, aspoň pro začátek. Šišinka mozková, podvěsek mozkový, je uložen jako žláza uprostřed naší hlavy mezi mozkovými hemisférami. To, co říká věda, je vlastně, že je to žláza z vnitřní sekrecí, která produkuje hormon melatonin, důležitý pro spánek. Šišinka mozková je ovšem jiným slovem takzvané třetí oko, orgán naší intuice a našeho vnitřního vnímání. A opravdu je natočeno mnoho videí o šišince, ale opravdu ty moudré kruhy nebo moudré knihy se shodují v tom, že šišinka je skutečně brána k tomu, ke vší moudrosti vesmíru. Jo, je to brána k vnitřní moudrosti, která v nás všech opravdu existuje. A my všichni máme možnost dosáhnout na takovou tu vnitřní pravdu a na takzvanou akašu, všechno, co se kdy dělo a děje. Zase to příliš odvážné, že? Nejsme zvyklí se takto učit. Nicméně žláza, kterou máme ukrytou v naší hlavě, je tam opravdu a má velikost zcvrklé švestičky. Doopravdy ona byla v dobách, kdy lidské vědomí bylo více rozvinuté a kdy bylo vlastně to člověčenství opravdu vytvořeno samotným stvořitelem, byla opravdu mnohem větší a šťavnatější a byla více funkční. A v této době, kdy prostě lidé se hodně probouzí, tak lidi hodně zajímá, jak tu šišinku zase vrátit do té původní síly, vrátit její původní funkci. A já vám chci dneska přinést úplně jednoduché rady, které můžete udělat ve svém praktickém životě, protože vám nechci radit teď na začátku, jak otvírat své třetí oko nějakým intenzivním způsobem, protože abyste si otevřeli třetí oko, musíte mít v pořádku všechna ta nižší a spodní centra člověka. To znamená, že nelze se soustředit nějak intenzivně jenom na šišinku, když máte v nepořádku nohy a pánev. Tak jenom stručně, člověk, který stojí pevně na zemi, žije dobrým lidským životem, má tady dostatek síly a energie, tak té vnitřní energii, která stoupá po páteři vzhůru, se říká síla kundalíny a ona přirozeně, jak stoupá, na to jsou samozřejmě různé postupy i rady, jak žít, aby ona pěkně stoupala, abyste té energie byli plní, tak ona vám čistí postupně všechna centra, čistí vám srdce, otvírá, to je vaše ochrana, a postupně stoupá skrze štítnou žlázu, skrze ty ostatní žlázy vzhůru a otvírá i to třetí oko naprosto přirozeně. A tady víš, ještě pak ta kundalini síla stoupá a vlastně se skrze ní propojujete s tím celým veškerenstvem. Jo, ta energie, ta síla kundalini prostě stoupá takto jako vodotryk vzhůru a je to přirozený proces dle naší vyspělosti naší duše. Co můžeme ale udělat pro to, abychom té šišince pomohli, abychom zprůtočnili tu cestu, tak to jsou opravdu, je to několik typů, myslím, že 7, které vám teď ráda řeknu. V prvé řadě je si třeba uvědomit, že kam pozornost, tam energie. Takže už teď, když o té šišince mluvíme, tak my ji posilujeme. Šišinka je orgán pro světlo a tmu. Když my se díváme svýma vnějšíma očima, tak jsme zaujati tím vnějším světem, který je vlastně opravdu, dá se říct, iluzí. Ale když se podíváme jakoby dovnitř, vnitřním okem, tím takzvaným třetím okem, tak jsme schopni daleko víc vnímat a cítit své pocity. A to je první věc, kterou vám chci doporučit. A to je vnímání pocitu. Ze začátku možná budete lépe tu šišinku podporovat tím, že budete zavírat občas oči a naciťovat, jak vnímáte tam tu situaci. Budete cítit, když se třeba máte rozhodnout mezi dvěma variantami, která je vám příjemnější. A to už k vám právě promlouvá ta vaše intuice.
Jo, ten orgán už začíná se posilovat. Říká se, že modlitba je vlastně telefonát Bohu, ale intuice je telefonát Boha k nám, nebo vesmíru k nám. A ten telefonát probíhá neustále a záleží na nás, jak máme čisté to sluchátko. A to je právě ta naše šišinka, skrze kterou ta intuice nám je proudí. Takže vnímat pocity je první rada. Někdo, kdo už vnímá pocity dostatečně, tak většinou tu intuici má silnější. Je třeba se to taky naučit, pak už to jde samo. Další ryze praktická rada je odstranit fluor, pokud možno, ze všeho, co používáte. V naší zemi se naštěstí fluor už nedává do vody, nevím, jestli někdy dával, asi ano, ale teď se nepřidává do vody, takže díky za to. V různých zemích, ještě třeba v Americe, v Anglii, ho ve vodě mají. A to skutečně znecitlivuje šišinku a velmi jí nedělá dobře. Takže díky za to, že to nemáme ve vodě, ale zkuste používat pasty, které fluor neobsahují. To, že posilují zuby, není pravda, je to prostě dávno vyvráceno. Co se týká ještě odstranění něčeho, tak doporučuji vám odstranit jídlo, které by mohlo obsahovat glyfosát. To jsou takové přípravky, které se používají na poli pro hubení plevele. Obsahuje ho třeba randa. Dokonce je prostě takový nešvar, že obilí už se nesuší na těch suškách, ale postříká se randapem a pak se lehce vymele. Takže dovedete si představit, kde všude ten glyfosát my můžeme mít a ten je právě úplným jedem a znehybňovadlem pro naši šišinku. Takže pokud můžete, jeste hodně čerstvé stravy, vybírejte si, co jíte a ona vás stejně, ta šišinka, když se bude probouzet, vás bude intuitivně nutit jíst zdravější jídlo. Vy prostě pocitově poznáte, které jídlo pro vás je vhodné a které ne. Ono se to bude pak přirozeně vyvíjet. Pokud můžete, úplně nejjednodušší rada, kterou můžete zahájit právě dnes, je pít vodu s citronem. Citron opravdu ze zásadiťuje váš organismus a rozpouští takzvané zavápněnou šišinku, rozpouští takové vápenité usazeně. Když takhle zahýbeš hlavou a cítíš tam to lupání a křupání, tak to je právě ten písek, který tam právě už se usazuje. Takže vodu s citronem a pěkně do toho, dělá ti to jenom dobře. A pokud možno, máš možnost třeba pít zásaditou vodu, tak do toho. Dalším výborným tipem je samozřejmě jogové cvičení, doporučuju. Ráda vám dám pod video nějaký tip na jogové cvičení, které posiluje šišinku. Ale všeobecně to jsou cviky, kde máte hlavu dole, a kde aktivujete spíše ty vrchní čakry, takže svíčka, stojka na hlavě samozřejmě, jakékoliv předklony doporučuju. Prokrvit tu hlavu samozřejmě. Jednoduché cvičení pro šišinku, teď vám ukážu nádherný cvik. Takže všechno křížení, které děláte v těle, je pro šišinku pravým, tím správným hnojivem. Jakékoliv křížení, já se postavím na chviličku, jakékoliv cviky, kde děláte každou rukou něco jiného, jo? Tady ty různá točení, takové ty cviky, taky vám můžu dát pod video tipa na nějaké takové cvičení, které jsem natočila. Jakékoliv cviky kineziologie, třeba pro hyperaktivní děti, takové to opačný loket, opačná noha, tak rozhodně výborné cvičit, to je křížení hemisfér a mezi hemisférama se šišinka nalézá, tak to vám vždycky ji bude posilovat. A teď vám ukážu takový trojcvik, který může dělat i člověk, který sedí, nemůže se hýbat. Takže já ukážu hlavu blíž. Skřížíte ruce a potaháte si svoje ušní boltce. Jo, úplně si je potaháte. Tak. A úplně vytáháte a tím křížením vy tak tu šišinku aktivujete, aktivujete i vnitřní orgány. Takto skřížené ruce potaháte si obočí. Jo, vytáhněte ho, tam jsou body důležité i dýchací, takhle je vytáhněte. A toto jsou fakt tři cviky pro šišinku a ukazováčka má nad rtem a pod rtem. Takto prostě promasírujte tu oblast.
Tyhle ty cviky vás chrání i proti záření různému Wi-Fi, tomu elektrosmogu. A teď se na nás chystá ještě ta známá pětka, uvidíme, co nám to přinese. Se zdravou šišinkou to určitě zvládneme. Takže rozhodně doporučujeme co nejmíň využívat třeba, samozřejmě Wi-Fi my musíme využívat, většina lidí není stále v přírodě, ale když jdete spát v noci, vypínejte si. Nenechávejte si telefon u... Nenechávejte si u hlavy telefon. Pokud možno vypněte klidně na noc i Wi-Fi, no ať máte prostě ten elektrosmog co nejmenší. Jo? Takže tohle to je důležité a ty cviky jsou právě na posílení proti tomuhle Wi-Fi záření. Výborný cvik, protože já jsem si tady připravila dokonce. Výborný cvik je představovat si, že do šišinky teče světlo, takže i teď, když to zkoušíme, tak si jenom představte, že vnitřně do vás teče světlo, jo? Do té šišinky, že ji plní, a naopak v noci spěte co nejvíc ve tmě. Snažte se vypnout všechny blikající, prostě já se taky teď postavím trošku do tmy, ať máte i něco tady z toho nádherného prostředí, ať máte prostě co nejméně blikajících světel, ať máte co největší tmu ve své ložnici. Pokud můžete, dejte pryč televizi a takové podobné věci. Já jsem se teď naučila spát s šátkem okolo očí. Pokud vám to dělá dobře, zvládnete to, tak si dejte normální šáteček nebo takový ten, tu ochranu, co zdává do letadel a spěte v úplné tmě. Myslím si, že budete překvapeni, jak vyspaní budete, jak hluboký spánek budete mít, protože v hluboké tmě se vám bude tvořit velmi hodně melatoninu. To je z těch hlavních mých doporučení všechno. A já vám právě chci říct, že díky tomu, že se vaše šišinka ozdraví, budete mít daleko větší intuici a napojení na to vyšší vedení. A chci vám říct, že poznáte velmi snadno pravdu od lži. Jo? Takže poznáte intuitivně, kdy vám někdo něco předkládá a kdy vám někdo vlastně říká tu vnitřní pravdu, se kterou vnitřně souzníte. A já vám na úplný závěr teďka řeknu takový příběh, který je právě o pravdě a lži, který se nám tady k tomu videu krásně hodí. A abyste něco měli z tohohle nádherného prostředí moře, my jsme tady totiž na takovém ozdravném pobytu s ženama, se cvičením a s meditací. Takže slyšte tuhle tu krásnou pohádku, příběh o tom, jak pravda a lež si vyšli spolu na procházku a šli spolu takovou krásnou přírodou a pravda se rozhlíží kolem a lež říká, podívej, jak tady je krásně. A pravda říká, ano, to je pravda, tady je velmi krásně. A pojď, půjdeme spolu k jezeru a můžeme se okoupat, to nám udělá velmi dobře. A pravda řekne, ano, to je pravda. Ráda s tebou půjdu k jezeru v tomhle krásném dni. A přijdou k jezeru a lež zase říká, podívej, skočme do vody a budeme plavat. Budeme si připadat svobodné. A pravda říká, ano, udělám to ráda, věřím ti. Našli spolu plavat. A v té chvíli, kdy byla pravda hodně daleko od břehu, se ta lež obrátila a vrátila se rychle k tomu břehu a vzala si šaty od té pravdy a oblékla si je a utekla pryč. A pravda za chvíli doplavala k břehu a bylo jí velmi nepříjemné vzít si na sebe ty šaty lži. A tak od toho jezera odešla nahá. A lidé, když ji viděli, tak utíkali od ní pryč a nechtěli s ní mít nic společného. A tak od té doby to tak na světě chodí, že lidé radši pobudou a vyslyší lež v šatech pravdy, než holou pravdu. Takže já vám přeju, abyste právě s tou zdravou šišinkou tyhle ty dvě od sebe rozeznali naprosto jistě. A byli svobodní a dobře se vám žilo, protože tak to je. S tou vnitřní moudrostí budete v nádherném souladu a váš život se intenzivně zlepší.
více a ty rady vám se píšu dole pod video, tak se tam pak podívejte, ať je všechny máte. A dám vám tam i ty tipy na to cvičení. A více je na stránkách tančímživotem.cz. Ahoj!